Chtěli jste se někdy stát lidem módním influencerem? Navrhovat oblečení nebo říkat tamhle někomu, aby si oblíknul tohle a tamhle to? No myslím si lidi, že tohle je na 200% sen každý malý holčičky. No ale jelikož já už bych potřeboval nějaký nový outfit, tak si říkám, proč to neskusit taky? Vidíte lidi nový videjka, dneska tady máme hru, která se jmenuje Fashion Dreamer a v této hře se přesně staneme fashion influencerem. Zní to fakt divně, ale jo, dneska si tohle vyzkoušíme. Já už jsem tuhle hru chviličku hrál, abych si to vyzkoušel. Jestli mi to reálně bude bavit, nebo jaký to reálně prostě plus minus bude. Já jsem si tam vytvořil tehdy kluka a říkal jsem si, hele, no s tím klukem je to takový celkem na prd. Protože ne, že ne, ale když hrajete za kluka, tak tam skoro žádný kluk jakoby není, komu byste mohli něco navrhovat. Takže reálně dneska si lidi vytvoříme novou postavu, uděláme si holku a s tou holkou to bude daleko jednodušší. Takže jsem rovnou hodil, že create new, aby jsme si vytvořili právě novou postavu, vezmeme si tip A, což je teda samozřejmě typ nějaká holka. No a než si samozřejmě vytvořím postavu, což mi bude zase trvat zase samozřejmě jako vždycky půl hodiny, tak lidi, pokud se vám bude videjko líbit, tak hoďte like. Mrkněte si tak samozřejmě na můj merch, co máte když tak dole popisku videjka, anebo se mrkněte samozřejmě na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Ještě ale než se do této hry vrhneme, já moc děkuji Nintendo za poskytnutí kódu k této hře, aby jsme si mohli vyzkoušet, jak je to být módním influencerem. No a já si jdu vytvořit postavu, což já už očekávám, že jako vždycky mi to bude trvat třeba půl roku, takže chvilku mi dejte. OK, postavu mám teďko vytvořenou, já už jsem si takhle tady krásně odkliknul a ještě na začátek si máme vytvořit nějaký ty influencerský jména, jakože jak se bude jmenovat, jaký bude náš oblíbený styl a podobně takovýhle různý věcičky. Ono to moc jako extra význam jakoby nemá, jak se v podstatě pojmenujete, nebo jako jak v podstatě, jaký budete mít právě ten styl a podobně, což je celkem na jednu stranu celkem škoda, že to tam víceméně jakoby je to pek ničemu, ale já si to všechno nastavím podle sebe, nějaký věcičky tam prostě na fera hodíme, co si hodíme, ještě cool, nebo cute, ano, přesně to jsem chtěl. Vážně jsem spojil teďko dvě slova dohromady, cute a cool, jakože cool jsem řekl, vtf. Dobrý, mám to teda asi nějak plus minus vytvořený a jdem se teda konečně vrhnout do hry. Abych vás teda lidi nějak uvedl do té hry, tak přesně jak jsem říkal, počkej, co to tady zase sakraje? Jo, já to si mám tady takhle vytvořit nějakou takovouhle různou, nějaký jako slovo, to jsem tady ani předtím neměl, to by taky přijde trošku zvláštní. Ale jo, my si jdeme vybrat momentálně tuhle tu postavu a za tu budeme momentálně teďko hrát. Abych vás teda do tohohle lidi uvedl, my se budeme nacházet v podstatě v nějaký aplikaci, když to tak blbě řeknu, což je momentálně teďko tohleto. Mně se tady teďko v podstatě už jakoby nebude ukazovat jakoby ani ten tutoriál, což je na jednu stranu celkem škoda, abych vás tím vlastně ráně mohl provést. Ale my můžeme chodit právě po této lokaci, po této aplikaci a můžeme navrhovat ostatním lidem nějaký jejich outfity a podobně. Jako třeba tady máme například nějakou ženskou, která si taky myslí, že jako nějaká influencerská můza, která může navrhovat oděvy a podobně, což nevím, to já jí říkat do toho nebudu. Ale my, když jí navrhneme momentálně oděv, tak samozřejmě se to její srdíčko nad ní vlastně nějak jako zlepší, zvětší a budeme víc jako u ní populární. Ale zároveň, když dám potom ZL-ko, tak tady si můžete všimnout moje navrhnuté outfity. A podle toho, jak ten outfit je populární, nebo vlastně té dané osobě jsme to udělali jako velkou radost, tak podle toho získáme dostatečný počet followerů. No a v podstatě takhle to vlastně vypadá, že my vlastně právě jsme v té aplikaci, tak v podstatě my furt takhle získáváme víc a víc followerů a tím se nám odemyká víc a víc věcí, které můžete právě navrhovat různým právě těm lidem. Je to zajímavá hra určitě a já prostě dneska vyzkouším tu hru znova, když jsem to v podstatě teďko před chvíličkou hrál, abych si to právě vyzkoušel, abych reálně věděl, co a jak tady mám dělat. Tak či tak, mě teďko tady mám tady teďko ukazují přímo nějaký tutoriál, že se vám přímo dostat do nějaký pop-up area, ale to tam teďko nepůjdem. Já vám lidi ukážu, jak momentálně si získat nějaký věci na sebe, protože ne, že ne, ta holka je úplně totálně nahá, jo, ona tady fakt reálně chodí jenom v nějakých spotkách a v nějakým reálně jednoduchým tričku. No a vy si můžete získat nějaký věci sami na sebe tím stylem, že když někomu přijdete, tak v podstatě jenom třeba můžete lajknout nějaký outfit a tím, že mu to lajknete, tak vy si ten outfit v podstatě vezmete sami pro sebe, což je celkem jako zajímavý způsob, ale takhle to reálně funguje. Třeba hele, mně se na jednu stranu líbí právě tyhle ty šatičky, nebo ty věci, co má ona právě na sobě. Takže stačí, když ty holce právě přijdeme a rovnou, jo, počkej, kouknu na ten její look it. Ne,
Počkej, teďko, já jí dělám zase outfit, no tak to jsem nechtěl, ale dobře, jde mi udělat lidi teda outfit, aby teda ona byla spokojená. Jaký ona má wishlist? My v podstatě vždycky se můžeme mrknout na to, jako jí, co ona si právě přeje, aby jsme jí právě navrhli. Ona chce něco pleteného, takže pojďme jí možná udělat právě nějakou, já nevím, třeba tady svetry dáme jí, nevím, nějakou sukni, možná. Tohle by se celkem možná k ní hodilo, tohle to bych možná řekl. A ještě by to samozřejmě chtěl nějaký boty a nějakou čelenku nebo co to je, náušnice ji taky hodíme. A já bych řekl, že to by to reálně mohlo stačit, jo. A počkej, ještě dokonce jí můžu ten svetr dát dovnitř do té sukně, takže to je taky docela fajn. Pojďme jí to takhle odhodit. Parada, ona je spokojená. Dostal jsem 3 srdíčka, což znamená, že bych měl mít level up, ne? Ne, level up asi ne, ale mám v podstatě jako ty 3 srdíčka, takže ona je extrémně spokojená a já za to dostanu co nejvíc momentálně těch, dostal jsem dokonce i nějaký coin, ale dostanu hrozně moc právě followerů. A teďko se mi odemkla nějaká nová paletka, nevím, co to znamená, ale okej, okay. Kdybyste byli holky, tak to určitě víte, co to znamená. Nicméně, kolik mi přibylo teda těch followerů? 11. To je docela jako dobrý. Nicméně, já si teda teďkom teda mrknu na tu holku a já si můžu dát teda mu teďko try all. To jsem zrovna teda jako nechtěl, no. Tak to ne, no. Já potřebuji právě ten její outfit. Počkej, tady, když k ní přijdu, tak nemůžu kouknout na její outfit, kurňa. Tady, tak počkej, já si vezmu outfit od této holky. Nám stačí, když si v podstatě jim tady jako mrkneme na nějaký určitý věci a tím, že jí to lajknem teda, tak si to seberem. Takže já můžu dát má x-ko, má like and try out, jasně. Co se teďko stane? Vezmu... počkej, cože? Počkej, undo changes. Muse parts. Dobrý. Ježišmarja, já už jsem se lekl, že budu vypadat ta holka, no to já nechci, já chci vypadat tak, jak jsem si já sám navrhl, bože můj. No, tohle to byl trošku chaos, to jsem teda s tím o tím reálně moc jako nepočítal. Nicméně, pojďme se mrknout teda samozřejmě ještě do nějaký další lokace. Tady mám nějakýho by the way kluka, jasně, který si jaký myslí o sobě, že já jen bůh ví co. Ale tady máme hezkou mikinu, ta se mi celkem reálně jako líbí, takže pojďme se podívat na ten outfit, co má tahle ta holka. Já jí asi vezmu komplet všechno, normálně si to na fera prostě na sebe vezmu, protože to, co má ona na sobě, tak mi přijde, že je úplně totálně hrozně, jak to říct, comfy? Já nevím, jak se tyhle ty slova říkají, nebo jako, jak se to vlastně popisuje, no, chápem se, nejsem holka, která by to měla reálně jako, prostě jako vědět. Ale teda přiznám se, ta makina je velmi pěkná, ta se mi fakt jako líbí, to bych klidně reálně koupil i makině. Dobré, pojďme teda ale pokračovat dál, já tady teda pojdu někam dál, koukám, jdeme do nějaký teda pop-up lokace, do té pop-up lokace prej jsme se teda měli dostat. Dobře, takže co to tady teda reálně máme, co to je teda reálně za lokaci? Neříkej mi, že já tady teďko můžu získávat nějaký nový věci, nebo že můžu navrhovat teda něco? Počkej, co to je? Jo takhle, my tady v té lokaci můžeme teda schánit nějaký populární věci, když to blbě řeknu, a můžeme je asi nejspíš zkoušet sami na sobě. Počkej, pojďme se teda sem momentáčko mrknout a máme se teda prý podívat na nějaký trendboard, což je momentáčko teda ještě dál. Kde je ten trendboard? Je tady to? To je té lokace, kde jsou teda nejvíc populární momentáčko věci, jo, v tom světě. Jo, oni v podstatě jakoby určujou trendy, co se týče oděvnictví, no to je docela zajímavý, ok. A dokonce i jaký barvy jsou hrozně jakoby oblíbený. OK, dobré, pojďme pokračovat dál, co tady máme dalšího, posting content makes you good, jo takhle, takže pokud budeme momentálně teďko jako dávat content, nebo jako to, jako nějaký ty trendy, jako co si myslíme, že bude jako super na někom, v tom daném trendu, tak budeme dostávat více odběratelů, což je docela zajímavý. OK, zajímavý, teďko jsem teda splnil quest, super, a nějaký gacha machine se mi teďko jako odemkl, takže možná budu získat nějaký nový věci, zajímavý, no nicméně, co to tady teda máme? Pastelové barvy, stripe, takže nějaký jako s těma čárama a nejlépe zelená barva. Tohle to jsou teda nejlepší trendy, jo? No tak to teda nevím, to by přijde teda trošku jako divný. Zvláště ta zelená, no nebudeme to jako asi nějak řešit. Takže OK, pojďme se teďko mrknout teda na nějaký ten gacha machine. Ten by měl být momentálně teda prej někde tady, tak jsem celkem zvědavý, jako co teda získáme právě z toho stroje, to je ono. Tak já k tomu teda reálně přijdu a pojďme si tady teda něco teda vytočit, nějakou točku pořádnou tady budeme mít lidi, jo. Takže já mám momentálně nějaký 3 tikety, takže my ty 3 tikety rovnou tam do toho teda můžeme hodit a pojďme to teda zaprout. Schválně teda co vytočíme právě za nějakou kuličku, turn, krása,
co to teda bude, co tam jako získáme. Dobře, získal jsem nějakou takovouhle hnědou sukni. Co tam bude dál? OK, zajímavý shortky, ty jsou docela pěkný. A po třetí, co to bude? Botičky, dobře, to jsou jak mokasíny, nebo jak se tomu vlastně rádi říká. Ale to bych spíš dal jako klukovi nějakýmu, no, takže to pro holku moc nebude. OK, a teďko se nám nově teda odemklo to, že my momentálně teda můžeme navrhovat přímo daný nějaký outfity nebo nějaký daný věci. Třeba například tady teďkom říkají, že my momentálně teda můžeme si nastylovat svoje vlastní kraťasy třeba například a budeme mít v podstatě svoji vlastní značku. Což zní docela jako zajímavě, takže pojďme se na to schválně mrknout a dáme item creator, ano, a jdeme se na to schválně teďko mrknout. Nevím, co teda si znova jako svého vlastního navrhnem, to teda se přiznám, že vůbec nevím. Jo, aha, ty věci, které vy získáte právě z toho mašínu, tak to můžete potom navrhovat, pokud to teda chápu dobře, jo. Jo, vypadá to na to. Dobře, tak pojďme si navrhnout teda kraťasy. Když už se mi teda ráně dostal, tak dáme jim nějaký hezký nový vzhled, jo. Tak jo, pojďme se na to mrknout. Tam máme tady nějaký teda barvy. Dáme tam tomu teda tu zelenou, když to teda tak hrozně populární. Ne, počkej, my potřebujeme pastelový barvy vlastně. Tak dáme tu zelenou. To by asi teoreticky jako mohlo být fajn. Pak tady těch barev je teda hromada teda, jo. Vidíte sami, že těch barev je tu strašně moc. No a mám tam teda na dodat ještě teda samozřejmě nějaký další blbůstky. Můžu tam dodat nějakou samolepku, co tady teda my brand. Jo, my si vybereme, jak bude vypadat právě ten vzhled naší samolepky. Já chci dinosaura. Dáme si tam dinosaura, takže takhle. To je všechno. Já teď nevím. Jo, my ten brand máme dole, jenom takhle tam vyobrazený. Dobře, tak to je hotový. Takže jsem vytvořil nový kraťasy, mi chceš jako říct, jo. Dáme yes. Jak bylo populární? Level 1. Nevím. Změní se teď něco? Nepřijde mi. Hele jo, tak získal jsem nějakých 50 klíčů, což je prej jenom odměna právě za to, že jsem to teda reálně udělal, jo. A ty klíče potom můžeme využít na to, že si odemkneme další ty věci, které můžeme právě upravovat. OK, a momentálně mi tady říkají, že prej mám teda momentálně se snažit, abychom získali 100 followerů. Tady koukám, že máme dokonce nějaký bingo. Což teda reálně nechápu, bingo machine, pojďme si zahrát lidi bingo, nevím, aha, tak já, a můžu? Můžu zahrát bingo, kámo? Play bingo to get e-points, jaký jako e-pointy, počkej, co to, počkej, jak se hraje kurňa bingo tady v těch hře? Jo, takhle, že získám jako, že jak to říct, získám nějakou samolepku a ta se mi tam jako takhle vyobrazí. OK, mám šanci, když získám medvěda, tak mám asi nejspíš hotový bingo. Let's go, jsem vyhrál, kámo. Co za to získám schválně? Bingo. Počkej, co to jako je? 2250. Neříkej mi, že to jsou followři. Nebo ne, to jsou nějaký pointy. Ale a k čemu mi to reálně je? K ničemu? WTF? OK, máme teda momentálně 37 followerů, takže mým úkolem je teďko právě získat 100 followerů. Je to teda trošku jako těžký, bych řekl, momentálním stylu, ale já zkusím třeba někomu tady navrhnout nějaký další jiný outfit, jo? Pojďme teda si popovídat momentálně tady s touto holkou, dáme jí teda momentálně teda nějaký ten talk a jdeme jí momentálně teda vytvořit nějaký ten outfit. Skválně, já jsem celkem docela zvědavý, co se mi teda podaří vytvořit, ale já potřebuji hlavně teda samozřejmě vědět, co ona teda má. Co ona chce? To tam momentálně teďko není, tak počkej, tak dáme jí tyhle ty zelený šotky, který my jsme právě teda nastylovali. Dáme jí k tomu, no tak toto se k tomu třeba vůbec jako reálně nehodí. A co tohoto? Nevím, možná bych jí to asi reálně nechal, OK. Necháme to takhle, doufám, že bude spokojená. Vypadá, že asi jo, level up, kámo, let's go. OK, super. Co to znamená? Získal jsem to teda nějaký další tikety, další peníze, lucky coiny, dokonce i nějaký teda klíč, ale nezískal jsem žádný odběratel nebo nějaký followery, no tak to je pěkně na pěst teda. Tak teda teďko tomu teda reálně moc jako nerozumím. Co tady ta počkej, tamhle nějaká holka. Tý holce schválně zkusím udělat nějaký další jiný outfit. Čau, holka. Prosím tě, co ty momentálně teda jako chceš mít za outfit? Co je tvým momentálně snem? Hele, vyšli jsi, jo? Ona chce use black tones any way you like. Ona má ráda černé odstíny, dobře. Počkej, koukám, jaký tady máme quick picks potom, jasně, tam můžeme potom vybrat nějaký jiný věci, ale dáme jí tyhle ty černý, pak jí dáme tyhle ty černý boty
A ještě teda nějaký teda ty temný tóny, jak ona říká, no ale temný tóny, nějaký jiný, kámo. Já jako nevím, jako co jinýho, protože mám teda nic tady z tohohle, není žádnýho temnýho, to je taky trošku napěst, ne? Fakt reálně potřebuji nějaký jako triko, ale to je největší problém, že já fakt jako nevím, jako jaký triko bych jí měl dát, když žádný to triko nemám. Je můžu maximálně teda tohleto, když vám chci něco temného. Dobře, hele, já to asi reálně takhle jako udělám jí takovýhle styl. Jo, to je trendovní. Tu si děláš srandu, kámo, tak to jsem ráno trošku jako ani nečekal. Ale hlavní je, že ta holka je spokojená, jo, to je pro mě nejdůležitější samozřejmě. Kámo, počkej, kolik jsem pointů jsem dostal, 1000. A co ty followři, plus 5. No tak aspoň už jsem na 42. Ale by the way, měl bych si udělat asi svůj vlastní outfit, protože ne, že ne, ale jako chodí tej furt neustále nahej, tak je to docela jako taky trošku jako divný. Takže si vezmem na sebe, počkej, tohle? Hej, a to vypadá celkem jako cool, si myslím. To si necháme na sobě, aspoň tady nebudeme nahý. A jdem teda udělat samozřejmě nějaký další outfity, jo. A nebo víte vy co, já si ještě hlavně spíš půjdu odemknout nějaký další věci, jo. Pojďme tady zase k tomu bingo machineu. Kolik mám momentálně teďko těch tiketů? Já nemám žádný gacha tikety, to si jak ze mě srandu. A jak mám teda získat další outfity? To je docela teda pěkně na pěst teda. Já teda teď nevím, jak to mám teda jako pořešit vůbec. A nebo počkej, víte mi co, já teda zajdu do toho item creatoru a já si v tom item creatoru asi nejspíš teda budu muset vytvořit svůj vlastní outfit, no outfit. Svoje vlastní věci. Jenom na to koukám, že teda nevím, co teda můžem všechno odemykat. Mám tady teda jednu věcičku, ano, chci odemknout aspoň teda tohle. Super. Co můžu odemknout dalšího? Koukám, že moc těch věcí tady teda reálně jako není, nevím, jestli si ty věci budou odemykat postupně, když budete mít prostě větší level. Ne, vy když na to najdete, tak automaticky si to můžete odemknout, aha, já jsem si myslel, že nemůžete, dobrý no. No ale koukám, že některé věci si odemknout ani nemůžeme, protože třeba koukám, mám náuštice, super, ještě tady si odemkni, skvělý. Třeba koukám, že kdybych si chtěl odemknout brejle, tak já nemůžu. No má nefara, nechápu, asi je nemám prostě odemknutý, jo, to trošku takový blbý no. Pojďme si teda odemknout nějaký ještě věci, co tady teda rádi máme. Můžu si toho otevřít třeba i víc najednou. Myslím si, že by to bylo celkem jako lepší, kdybych si toho mohl otevřít jako víc najednou, ale jak to tak na to vypadá, tak asi nejspíš nemůžem, co? Víte co, že bych si to prostě jednoduše kompletně celý označil a že bych prostě odemykal jedno za druhým, ale bohužel asi to tak jako nejde, no. Reálně, já jsem si teďko koukal, já jsem si do toho Everty asi do té hry nějak úplně totálně zažral, protože teďko koukám, že už mi tady doj píše, že mám slabou baterku v jednom Joy-Conu, což je docela takhle jako na pěst, ale já už to točím přes 25 minut. Já reálně bych nečekal, že tuto hru budu hrát takhle dlouho, jako si sám od sebe. Já fakt reálně afera čumím. Takže jak tak na to koukám, tak ta hra je extrémní žlouč času. Teda jako úplně totálně jako nechápu, jak se mi to sakra jako mohlo stát, že se to takhle úplně totálně zažeru. Ale hele, dobré lidi, odemknul jsem si teda nějaký věci momentálně, což jsem za to rád, že už konečně máme něco novýho odemknutýho. A říkám si, že bych to když tak teda mohl zkusit použít třeba tady na té holce, která je momentálně jako tady vzadu. Co ona teda momentálně chce? Uses the head category and looks relaxed. OK, teda momentálně teda ona chce, aby měla na sobě minimálně teda nějaký klobouk a hlavně, aby to vypadalo, že je jako zrelaxovaná, no chápem se, taky trošičku jako zvláště řečeno, ale jestli chce mít nějaký relax, tak jí dáme rozhodně tohleto teda na sebe, dáme jí momentálně nějaký botičky, jako třeba takovýhle podobný, jakože dáme jí takový ten jako domácí outfit, víte, jak to mám jako momentálně jako na mysli, dáme jí takovýhle ponožky, nevím, nějaký kalhoty, počkej, co mám já odemknutýho, co bych jí tam reálně mohl dát, aha, tím, že jsem si to odemknul, to neznamená, že to budete mít v inventáři. No tak to je pěkná trapárna teda jako jo. Takže to já si musím nejdřív vytvořit teda nějaký ty svoje věci a pak to tam teprve budu mít, no skvělý. OK, dáme jí teda zelený teda ty šortky, aby se neřeklo. A ještě mám nějaký teda triko, nevím. Tohleto, to se mi teda třeba vůbec jako nelíbí, ale dáme jí tohleto. Vůbec to k sobě nejde, vůbec to k... Já jsem jí ale nedal ten klobouk, kámo. Na to jsem úplně totálně zapomněl. No nic, nevadí, prostě jsem jí nějak krásně teda nastyloval, získal jsem zase nějaký tikety, který vůbec, to je do binga, aha, já že k čemu to je, kámo. Kolik mám? Ale dobrý, mám přes 50 followerů, já jsem spokojený. Lidi, já si myslím, že tady to můžeme krásně ukončit. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, byla to spíš taková jakože kravinka, ale hele, pokud vás toho to třeba jako zaujalo, tak si to už tak můžete zkusit zahrát. My se uvidíme lidi všech někdy příště a zatím se mějte. Čus.